Máme tu další utkání, tentokrát je proti AJovi. A já si myslím, že Roger je jasný. No proti Vavrinkovi, no tak úžasné. Taky typický švýcarský derby. Samozřejmě Feďa je stažený. Proč tam mám dva Federery? Jeden je z ATP, jakoby první až o 128. místo, a ten druhý je z Legend. Kam se předpokládám, že nikdo nebude divit, že tam patří Roger Federer, přece jenom. AJ, dělej! Jsem se teda nedíval, jaký jsem měl ping, ale uvidíme. Melbourne, no prosím, na zrovna AO. Což bylo v finále. Ježiš, kdy to bylo to finále, Wawrinka versus Federer. Fúha. 2000... Hlavu. 2000, já nevím, 16, 17, něco takového, tak co? A já budu servírovat, jako obvykle. Stene. Pojď. Le Melbourne. Tak to mě tak ten bude dobrý, ty vole. A laguje mu to jak, laguje nám to jak svině. Takže se to musím přizpůsobit. Ale hraje dobře. Teda na základě toho prvního míčku. Přijde mi to, nebo ten Federer má takový divný žgraně? Ho. Hezký. To je asi o tom jenom, jestli on to trefí nebo ne. Hele, zkusím něco na něho. Abych nebyl. Ani omylem. Víš co, musíš to prostě zkusit. Kyrgios style. Krásně. Krásný eso. Feďo, výborně. Má takový divný tváře ten Federer, že? Tady tenhle. Tak tam nejsem. To je super záběr. Zhoda. On to nečeká, že podávám na střed, člověče. Mně přijde, on to furt čeká do boku. Což je... Oh shit. A to je vlastně, tohle byl první servis, že? Uf. Počáře. Výborně, dobře, Feďo. Ale vypadáš hrozně teda. Tady tenhle, já nevím, jestli je to ten ATP-ovskej nebo ten legendovskej, ale vypadá hrozně. Tak, gem jsem získal po dvou kanálech, výborně. Už to nedopadne zle. To nebyl... Já bych řekl, že to byl out normálně. To podání. Ale podal brutálně. Sakra, tak to neumím. Dívejte se, on to... Ten kluk to umí. Ten kluk umí servírovat. A to já mám problém zásadní. Se rozčiluju. Rozčiluju se, pane rozhodčí, zastavte ho. Jsem to vyloženě zkusil. Oh. Čekal jsem to do protipohybu. Jen tak to zkusím, ukáž. Jo, tak byl. Beru. No tak on si to odserviroval suše, jakože... Ale viděl jsem, jak se pohnul na ten střed. Fuck. Ale trošku to připomíná Federera, to jako jo. Federer is challenging the call on the left far sideline. The ball was called out.
Byl, těsnej byl. Beru. Federer has one challenge remaining. Ještě mi žádná challenge nevyšla. Ty kokso, jak on to dělá, že mi to takovým způsobem vrátí. A já nemám na to šanci reagovat. Do říti. Já se hýbu a ten Federer nic, ty vole, já mám 0,40, tak moment, vole. Teď mám hodně zásadní problém. Já nemám nějak šanci zatím na ty jeho údery reagovat. A to mě velice děsí. Ha! No, ještě dvakrát takhle. Out. Ty vosku, ještě jeden breakball, pojď. Rogere, pojď. Hele, já něco zkusím. To byl out. To byl bohužel out. A Vavrinka jde servírat na vítězství. Flaška mu zmizela, a to byla velká škoda teď. Já sorry, já si to nechám, jo. Měl jsem ho rozehranýho a boom, a já to prdnu těsně do autu, bohužel. Ale to je poprvé, co vidíme víc než 3 gemy, si uvědomu. Akorát s jeho servírováním jako asi v hajzlu. 0,15. Čekal jsem to do středu. 214 km hodině, dobrá, dobrá. To je většinou asi fakt jenom o tom, co zkusíš. A on servíruje fakt víc do boku, takže... Jasně. Zrovna když jsem chtěl jít do boku. Takže dva matchboly a já jsem si jako moc neprdnul v tu chvíli. No zahrál jsi to dobře, dobrý, moc dobře servíruje ten kluk. Ten kluk servíruje velice dobře. To je jako o tom žádná, se s ním vůbec nemůžu jako nějak jako porovnávat, protože jeho podání jsou skutečně tenisový. Ty moje jsou spíš takový ženský, když hrajou za chlapy. Takže 100%, já 64, SA 46, double foley nikdo, winry 3, 7, 1, 1, to jsem překvapen, on vyhrál ten jediný break, bohužel, 9,15 na body. To je velká škoda, no, ale Vavrinka velice dobře podával, velice dobře.